Mudrci pozorovali na obloze velkou hvězdu. Plní údivu řekli. Co je to za hvězdu? To je přeci hvězda oznamující narození nového krále. Mudrci se bez váhání vydali na cestu za novým králem. Když dorazili do Jeruzaléma, šli rovnou do Herodova paláce. Kde je ten nově narozený král? Král Herodes byl z jejich dotazu rozrušen. Nový král? Vždyť on byl přeci králem. Mudrci se před Herodem poklonili. Spatřili jsme na východě hvězdu a ta nás zavedla až sem. Jsme si jisti, že je znamením narození nového židovského krále. Jejich slova znásobila Herodův hněv, který se ovšem snažil před mudrci skrývat. Zeptal se mudrců. Víte, kde se měl narodit ten nový král, kterého Bůh vyslal na zem? V Betlémě. To je ale dobrá zpráva. Dejte mi vědět, až najdete toho nového krále v Betlémě. Také bych se mu chtěl poklonit. Ve skutečnosti se král Herodes obával, že by nový král mohl ohrozit jeho trůn. Ve svých myšlenkách začal přemýšlet, jak by se ho mohl zbavit. Lstivě se mudrců vyptával na podrobnosti, aby jej našel. Té noci mudrci znovu zahlédli hvězdu, která se zastavila nad místem, kde byl Ježíš. V jeslích v Betlémě. Konečně, našli jsme nového krále. Mudrci se malému Ježíšovi poklonili a obětovali mu dary. Tady je můj dar, zlato. Tady je můj dar, kadidlo. A tady je můj dar, mirha. Když se mudrci chystali ke zpáteční cestě, ve snu se jim zjevil anděl a řekl. Král Herodes se rozhodl Ježíše zabít. Vyhněte se mu. Král Herodes se bál, že se dítě Ježíš stane židovským králem. Z toho důvodu nechal zabít všechny židovské chlapce do věku 2 let. Ještě předtím však Marie a Josef s Ježíšem utekli z Betléma a tím Herodovi plány zmařili. Mudrci se už u Heroda nezastavovali, ale vrátili se zpět domů jinou cestou.